Čau, dneska tady máme další Clash Royale video a zkusíme si zahrát po dlouhý době s Lava Deckem. Nezapomeň dát like, kupnout odběr, zakoupit merch a jdeme na to. Kámo, tak tohle byl nejrychlejší úvod. Dneska se teda zahrajeme s tímhle Lava Deckem, protože jsem ho dřív dost hrával. Byl to takový bájenej Lava Deck, prostě, který u mě vždycky fungoval a když se řeklo Lava Deck, tak se mě každý spojil s ním, anebo si každý spojil jeho, ten deck se mnou. Prostě Lava Decky a Augie, to šlo vždycky dohromady, ok? Já jsem si řekl, že ho po hrozně dlouhý době vyzkouším. Když se koukneme do mýho activity logu, tak můžeme vidět, že jsem ho zkoušel před týdnem, docela mi to s ním šlo a tak jsem si řekl, že by nebyl vůbec špatný nápad zkusit to i na video. I přestože na videu se mi nikdy nedaří, ale tak tentokrát tomu dám šanci. Free čestku. Wow, to byla skvělá silver česka. Jakože kdyby padla legenda ze silver česky, tak by to byl aspoň pořádný clickbait po dlouhý době, ale... prej ne. Zapl jsem první bitvu, hrajeme proti týpku v level 10, tak doufám, že se nestrápním jako vždycky. Začneme takovým lehkým pushem, a to je kombinace mineru a minionu. Wizard se bohužel otočil správně a o ty miniony se mi hrozně rychle postaral. Týpek pak ještě poslal Valkýrku a já momentálně nemám absolutně žádnou odpověď na to, co on tady teďka splodil. Musím počkat, než se lokne ten Wizard a teď můžu použít Minion Hordu. A teď jsem udělal tu největší kravinu na světě, protože jsem to naklonoval. Teda, co? Ne, on to naklonoval. Já jsem to zepnul, takže jsem reaktivitnul toho Wizarda a to byla největší chyba na světě. 400 hitpointů na towerce, to bylo docela rychlý. Ok, týpek poslal balona a reaguju na něj Goblin Gangem. A možná to nebude stačit po towerce. Spirgoblini se krásně starají o ty skeletony od Vičky, teďka ještě zabíjejí Vičku, dva Spirgoblini a udělali tady tolik práce jako ještě nikdo. Fireballnu tady toho Wizarda, teď vylítli ještě ty Lava Popy z Lava Honda a Towerka je dole. To se povedlo, to bylo super, ale furt je to 1-1. Tentokrát si budu Minera šetřit, protože vím, že ho budu potřebovat na Wizarda, jako defenzivního Minera ho budu potřebovat. Teďka tam nahodím úplně takhle random prostě miniony. A budu čekat, jak zareaguje. Z jeho strany se nic neděje, pokládám lávu, doufám, že teďka nechcípnu během vteřiny. Jo, Giant Skeleton, no výborně, tak jsem opravdu málem chcípnul. G-Gang bude stačit? Nebude stačit, samozřejmě. Bude stačit tohle, on použil ještě Clone Spell a já to všechno ubránil. O můj bože, teďka použiju toho Minera. Ale to, co se tam stalo, teď ještě Zep krásnej, to bylo tak brutální, Wizard je dole. Balon na towerce, já si myslím, že tohle jsem vyhrál. Ale kdyby se mi to tam nějak nepovedlo, a jemu se podařilo správně naklonovat balóna i Giant Skellyho, tak jsem mrtvej mnohem. Pokládám jen jednoho do dalšího balóna, on ještě furt defendí, ještě furt použil Valkyrie i Wizarda, furt se to snaží ještě otočit. Kámo, no tak. 3-1. Dobrá bitva. Bendita a Barel, nemám na to jak zareagovat. Možná jsem tam mohl položit ten G-Gang, ale já jsem si trošku nechal poškodit tu towerku. Savenul jsem se nějaký elixír, on ještě použil Zep a já mám teďka 5 elíků a letí mi tady láva. Takže já ho teďka tak strašně rozdrtím, že mě nějakých pár set hitpointů v mínusu na mojí towerce fakt nezabije. Teď sledujte to kouzlo, jo. Jako já vám říkám, jestli hraje fireballku nebo šípy, tak to zdávám, jo. Zatím se neukázal žádný spell. Já použiju Minera, aby přetankoval přes tu lávu a tankoval na ty lava papy. Myslím si, že se to povedlo úplně brutálně moc, protože jeho pravá towerka je instantně dole. Budu pokračovat v tom puši, protože se mi tady fakt líbí. Hodil jsem balóna, hodím ještě miniony na Baby Draka, doufám, že se to povede, že se to retargetne tak, jak potřebuju. A myslím si, že jo. Já nevím, co se s těma Lava Deckama stalo, ale tahle hra trvala něco málo přes minutu. Je to 3-0. Já jsem úplně nadšený, mně se dlouho nedařilo ve videu tak jako teďka. Snad jsem si to nezakřik. Třetí bitva, tentokrát už proti levelu 11, ty předchozí dva byly levely 10. Já taky dozdrtím prostě, nemá šanci, vám říkám. A za tyhle ty silácký řeči končím už jakože fakt tutově. Dark Prince, karta, kterou jsem taky mega dlouho neviděl, je asi na maxu, že jo? Ta jedenáctka tam se mi tam fakt nelíbí. Dark Prince je mrtvej, skoro. Baby Drak taky, jeden hit mě fakt nezabije. Dal Nightwitchku na levou stranu, já se pokusím jeho velký push, zatím teda malej, ale jeho push se pokusím splitnout, takže dám balona na pravou stranu. Zareagoval Mega Minionem a zareagoval docela pozdě, takže balon doletěl na towerku a udělal tam velký binec. Teďka jsem se pokusil splitnout Minion Hordu a vyšlo to přesně tak, jak jsem potřeboval, protože Mega Minion je dole. A vlevo jsem se o to taky postaral a ještě tam byly 4 miniony, na který on musel použít Zep a zahrál Golema. Přemýšlel jsem, že půjdu lávu na pravou stranu a vlastně totálně se ho pokusím zničit někde jinde, ale nikdy, opakuju nikdy, nesmíte nechat projít Golema, protože jakmile Golem zničí jednu towerku a má ještě nějaký život a dojde ke třetí a týpek to supportne, tak jste totálně namydlený jako třeba já teďka. Já to tady zepnu, nevím, jestli to někam bude vést. Právě jsem přišel o svůj G-Gang, právě jsem přišel úplně o všechno. Takže co já teďka udělám, já budu prostě čekat na
to, až zmizí ten poison a dám tam prostě hordu. Nevím, jestli to k něčemu bude, ale to je prostě to nejlepší, co teďka můžu udělat. Láva na levý straně je také zničená, takže vlastně totálně nepovedený push tohle z toho. Nightwitchka tady letí, Betty, minioni se o to postarají, to je super. A začnu hrát trošku agresivně. On položil golema, což znamená, že teď je bez elíku. A já se ho pokusím zničit na 3, protože jako nevím, co lepšího tady můžu udělat. Položil mega miniona. Já položil 3 miniony, takže myslím si, že mega minion se retargetne a to se taky povedlo. Položil baby draka, jeho towerka je dole. Stále defendí tu levou stranu, což jsem myslel, že už bude supportit golema, neudělal to. Velmi mě to překvapilo. Nightwitchka by mohla brzo chcípnout, bomba bohužel nezasáhla tak, jak jsem si představoval. Čekám, až zmizí poison. Doufám, že zmizí dřív, než se tam to tady to pokazí. Omlouvám se za ten zvýšený hlas, ale potřeboval jsem zabít mega miniona, Lumberjacka, co to melu. Pokládám lávu, mám tady nějakou support ze zádu. Vůbec nevím, co teďka můžu zahrát. Položil mega miniona, což znamená, že já pokládám balona a když tady teďka hodím dobrou fireballku, tak si myslím, že by tam balon mohl doletět a já bych to mohl vyhrát. Dobrá fireballka je tam, balon tam doletěl, bouchne a já mám ještě zeb v ruce a nebude třeba, protože jsem to otočil a to znamená třetí nebo čtvrtá výhra v řadě. Třetí. Opravdu 3 bitvy a z toho 2 byly na 3. Máme tady bitvu číslo 4 proti opět týpkovi level 10. Bendita byla v pohodě, zepnul to, což znamená, že mám teďka menší elixírovou výhodu. Zkusím takovýhle nenápadný push minor minioni, uvidíme, jak bude reagovat. Dart Goblin, Raskály, OK. Když hodím dobrou fireballku, tak bych mohl zabít fakt všechno. Nebyla nejlepší. Ale zabila Dart Goblina a hnula docela i s Raskálama, takže super. Hogrider, na něj teďka nemám momentálně nic jiného než tu hordu, kterou jsem tam musel položit, i přesto, že jsem dost nechtěl. A teď tady máme 6 minionů proti princese, takže vůbec nemají šanci, takže je to úplně zbytečný komentovat. Ani se k té tabelce nepřiblížili. Nebo dobře, přiblížili se k té tabelce, ale nic tam neudělali. A milu jak blázen, bože můj, zastavte mě někdo. Dart Goblina si nechám dojít na taberku, našetřím nějaký elík a už se budu snažit položit lávu. Protože ještě jsem mu stále neukázal. Mám pocit, že neviděl ještě můj zep, mám pocit, že ještě neviděl moji lávu. Teď už teda jo. A pak ještě balóna, takže týpek nezná ještě skoro půlku mýho deku, jo. Teďka teprve něco zažije. Nemůžu nic dělat prostě. Já položím svýho balóna, nenechám se distraktovat tím hogem. Tady hodím fireballku. Přijdu teďka o towerku, jsem si toho vědom. A pokusím se ho sundat trošku jako brutálnějším způsobem, protože já mám teďka tady. OK, o tohle ti jde, chlapče. Já teďka retargetnu tu side towerku. Tím minerem. Ne, nepovedlo se mi to, ale já mu docela brutálně ničím i tu pravou a to nebyl ani až tak záměr, já jsem toho minera jsem tam hodil omylem, přísahám. Nebo ne omylem, mně ani nedošlo, co tam ten miner všechno dokáže. On sundal druhou taverku, pak se všechno přesunulo na hlavní a je to konec, je to další výhra. Já to nechápu, ale jsem příjemně překvapený. Sebral jsem si crown chestku. Nebo sbírám teďka, ani Epic z ní nepadl, ale Crown Chesty jsou prostě skvělý, toho se držím pořád. A teďka si dáme pátou a poslední bitvu, ať už ji vyhraju nebo prohraju, slibuju, že je to bitva poslední a uvidíme, jak dopadne. Proč se všichni dávají ty emoji do jmen, to je nějaká nemoc nebo jako, co? Lumberjack, pohoda, proti Jiggingu neměl šanci. Teď jsme si tady vyměnili elíky, Electrovizard, tak toho položil docela brzo. Bych se ještě asi chvíli šetřil. Teď jsem udělal docela counter push, který se částečně vyplatil, pár set pointů mu tam sebralo. A jelikož jsem měl teďka trošku výhodu s elíkama, tak jsem položil lávu. On zahrál Tombstone. A zatím si nedokážu ani troufnout, co on hraje za deck. Když tam ten Tombstone Bendita, tak to bude nějaký rychlejší cycle. Já jsem původně chtěl říct, že by to mohl být golem, když jsem viděl toho Lumberjacka a tak, ale to nebude golem, ani náhodou. Zepnul mi to. Teďka ty minioni se vrhnou ze všech stran na ten Tombstone. Máme tady Inferno draka, kterýho já zepnu, já ho netrefil, že jo, já jsem to přesně věděl, že jsem ho netrefil, ale uvědomil jsem si to pozdě. Takže můj zep byl úplně zbytečný, vyplácal jsem si 2 elíky. OK, Lumber musí jít na stranu a teďka ten barel zničím nějak jinak. No, jakože barel s 12 goblinama, který už mám teda taky, pokud jste viděli minulý video z Royalka, tak víte, nebo předminulý, už se v tom ztrácím. Tak ten je jako sakra silnej, no, takže právě mě teďka tady docela slušně doběh. Já tady položím lávu na pravou stranu, budu doufat, že položí Tombstone a trošku zpomalí zase tu hru a ten tekoucí elixír, bylo by to teď dost fajn. Teď tentokrát použiju zep správně, slibuju, zep jsem použil správně, už se mu to tady přestává dařit, už se mu to tam vymyká z rukou, mám pocit, že to v těch rukou vůbec neměl, že to vůbec neměl pod palcem.
Já teďka přijdu o Towerku, to už ve městě, což znamená, že jdu na jeho hlavní a budu doufat, že ho sundám na 3. Myslím si totiž, že jo. Balon má plný život, jsou tedy lava popy, minion horda, je to konec. Vy asi budete chtít nějaký moudro nebo nějaký doporučení. Hrajte lava deky, jo? Pokud jste někde kolem 4000, tak to zaručeně bude fungovat. Mám tady battle lock, jo? V dnešním videu 5 bitev. Free crown, 2-1, free crown. Zapnul jsem 5 bitev, z toho jsem všechny vyhrál a z toho 4 byly na 3. Já si myslím, že to něco ukazuje. Lava decky jsou super, miloval jsem je vždycky a jak mě tak koukám, tak je budu milovat asi i nadále. Pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte ho pozitivně ohodnotit. Napište mi do komentáře, co byste chtěli vidět příště. Napište mi do komentáře, jestli zkusíte lava decky, jestli se vám daří, můžete zahlasovat tady na anketě. A já se na vás zase těším příště. Mějte se krásně a čau.